Chtěli byste vést lekce jógy i v kancelářích? A nebo už je dávno vedete, ale ne tak dobře, jak byste chtěli nebo mohli? Chcete si rozšířit obzory v tématech, jako jsou office yoga, desk yoga, ergonomie, mindfulness, práce se stresem, anebo anatomie zaměřená na sedavý styl života a práce? Zajímá vás, jak neustále zlepšovat své lektorské dovednosti? Jmenuji se Helena Nehasilová a před 12 lety jsem založila projekt Office Yoga. Společně se zkušenými lektorkami Barbarou Haráčovou a Janou Kyriakou jsme pro vás připravili online kurz Office Yogy pro lektory jógy v kancelářích. Čekají vás tematické lekce s videí, které detailně proberou celý systém Office Yogy a jednotlivé kompetence lektora jógy v kancelářích. Tak, abyste porozuměli své klientele a mohli předávat aktuální informace svým žákům. Součástí kurzu jsou i skripta, prezentace a pokud zvládnete i závěrečný test, získáte certifikaci o absolvování kurzu. Tak se na vás budeme těšit.